neither one of us really know these jumps. So it's kind of, you know, exploration. So by the way, I think that I figured out why do I have such a big problem with pedals. These purple pins don't have thread on them. I think that's what makes the difference. Yeah, I'm gonna swap them and see if that helps. Well, indeed. What? Tam bylo zajímavý. Co? Tam nám řek, že je to tam trošku takové. Já jsem išla do toho, tam taký stromek tam číhá na mě. A to do něho hodilo. Ale podarilo se mi to vystát, no. Ale dobře na tom stojí, na tým kole. Přeletěl, že? Trošičku moc, no. Posměřovala trošku moc doprava. Ty jo, dobrý salatíčko. Já jsem vzala i strom. Pod strom. Vytrhnutý strom. Tak snad kole, v pohodě. Ty zabíjáš. Takže potřebuji větší rychlost. No. Dáme stromek zpátky. Jo, aranžujeme to. A v pohodě, že jo? Jo. Jakože je ten skok. Čau. Super. Láze na pěkný cesta. Vážně. Ještě jak se tam stihnul vyhnout mojímu kolu a tomu pařezu. Natáčela jsi to? Jo. Jo. Já si říkal, tak to už nestačím, no. Přeskočila. No, skoro do stromu. No ale dobrý, ne? Proletěla v pohodě. Až tady pokud potom nakonec trochu zmaskovala. Nemohla si uvěřit tomu, že jsi to přiletěla. Asi tak. Hezky. Tak já si tu posedím. Pomalej. Jo. Dobře.
malá rychlo. Taky jsem byl pomalej. Já jsem to dopadl asi podobně jak ty. Aha. Tak nějak jako mezi ty. Super. Tačí. Tak já se asi odstrojím.